Já potřebuji mikrofon. Jedem, už tapa. Já potřebuji mikrofon. Dělej, vole. Dobrý den, Filipe, jsem dneska kandidoval za ČSSD, pokud se nemýlím, do krajských voleb. Můžete k nám k tomu něco říct? Tak kandidoval jsem já, protože svůj názor chci prosadit, aby to mělo význam pro celou republiku a nechci si to nechat pro sebe. To matka by se A koho dáte odstranit jako prvního z první B? Nejdřív bych asi zastřelil Topolánka, to je rozličnej, opravdu. Promiňte, držme se tématu, já jsem říkal z první B. Je z první B. No, tak stačí jedno jméno. Všichni vidí. To je potomská podpora. Aňo. Viví, takže třeba Zacha, že jo, to je taky individuum. To je tak všechno, jak jsou jako lidi fajn.